Všichni liberální demokraté mohou jásat. Ruské nedemokratické řádění v Mali dostalo těžkou ránu. Podle zpráv, které se na Runetu objevily před pár hodinami, padl v Africe jeden z administrátorů telegramového kanálu Greyzone. Nikita Fedyanin, volací znak Bílý. Já vím, tento musel mít v Africe dost těžké. Podle posledních zpráv byla napadena jedna z kolon Wagnerů, která se spolu s vojáky Mali přesunovala k dobytí města Tinzahutian. Doufám, že jsem to dobře přečet. To, že měl být zabit také další zakladatel Greyzone s volacím znakem pětistovka, se zatím nepodařilo potvrdit. Další šok pak byl pro Moskvu to, že měl být také zajat Prigožinův nástupce v čele Wagneru Anton Jelizarov, volací znak Lotos. Podle posledních zpráv byl vyměněn za jiného zajatce. Samozřejmě vyspělý kolektivní západ už jásá nad tímto vítězstvím ušlechtilých muslimů z organizace Koordinace azavatských hnutí, kteří mají být napojeni na Al-Kaidu, která se k celé akci přihlásila. Běžní Rusové už lamentují a hledají viníky. Na Telegramu se zvedá křik, že za starého Prigyho by se toto nemohlo stát. Mezitím samozřejmě zanikají hlasy, které říkají: prostě průšvihy se stávají, není čas na slzy, pracujte, bratři. A ještě další hlasy, které se ptají: opravdu si myslíte, že banda kozomrdů by zvládla koordinovaný útok na kolonu, kterou tvořilo 20 Wagnerů a 80 zkušených malijských vojáků? A navíc jen tak od boku sestřelí dva vrtulníky pilotovaných ostřílenými veterány. A ještě kolonu, kde jako naschvál byli všichni mediálně exponovaní příslušníci orchestru. Ano, hudebníci se mohli nechat ukolébat sérii úspěchů, které v Africe měli, po kterých většina muslimských bojovníků za svobodu a demokracii odhazovala zbraně a utíkala jen při výkřiku Rusové jdou. Mohli prostě udělat chybu a napochodovat do léčky. Nebo někdo prostě nabořil v šifrovanou komunikaci Wagneru, pečlivě vybral cíle, poskytl satelitní snímky oblasti a jako podporu skupinu velmi zkušených a dobře placených operativců. Samozřejmě existují záběry islamistů, jak křepčí mezi mrtvolami. Kde tedy vidím ty specialisty? Ano, kdo si myslíte, že držel tu kameru a dával pozor na to, co natáčí? Snad se někdy dozvíme, jak to bylo. Tak naschle, snad někdy příště. Jestli nějaké bude.